Dobrý den, já zdravím účastníky a posluchače a samozřejmě i diváky našich videoreportáží a poprosím zde přítomného pana učitele, pana Nováka, jestli by nám v krátkosti přiblížil a neobjasnil nám, proč se nacházíme zrovna na tomto místě, takže předávám mu slovo. A tak otázka byla, jo, co tady děláme, nebo co? Takže my jsme se tady dneska sešli, dneska je významný den pro Dačice, protože tady ve směru Toužín Urbaneč se dneska bude zakládat alej z lip, nebo lipová alej, a v dnešní den se zde symbolicky zasadí dva stromy, dvě lípy. Přišli jsme sem tedy s naší školou, nebo se třídama, které mají ve svém programu nebo ve svých plánech také základy ekologie, to znamená, mají blíž k přírodě a tudíž chceme tady toto sázení symbolicky vidět. Díky.